get you my fresh flower. And I get you open the note. A little flower. I was the time. I am so a shoe up. And I got need a man. My precious time is what you do. Oh, when do you know? I'm not a friendless what you do. Oh, what up? Wow, this to projela komplet celý ten song. Tak se mě nezdar, ahoj, ne. To bylo best of z té pesničky. Bylo best of, to byly ty nejlepší momenty. To byla výberouka z pesničky. To byl trailer. Já tady mám napsáno, že umíš Janu Kratochvílou v Stínu Kaprediny. Tak kouze jako takový úryvek. No tak tuž. Takže zdá se, že jdeme všetko, no dobré. Stínu Kaprediny stál, měl na čele šrám. No tak stávej na pár chvil, říká touha. To se budeme zdržovat. Jmenuji se Adéla Hrčová, pocházím z Orlové Lutyně. Takže první písnička vlastně od mojí nejoblíbenější zpěvačky Shakiry, ona je vlastně můj hudební vzor. Já jsem její velká faninka, mám doma plno CDček, DVDček a mám jim prostě z hudby nejradši. A vybrala jsem si od ní takovou pomalou písničku, její vlastně druhý velký hit v angličtině z roku 2002. Annie O'Neill, Your Glows, jestli můžu teda začít zpívat. Ne, ptej se, já zpívej. Your soul, visumanu, himanu, hej, take it close. A na tohle jsme čekali takovou dobu. Huvanu, hej, juvi himase, juvi histen, haj, tenu, take it close, juvi hane. I remember years ago, someone told me I should take caution when it comes to love. I did. You were strong and I was not. My illusion, my mistakes, all the killers I forgot. I did. And now, when it's gone and it's nothing to say, you ain't wanna suffer and slay. You ain't wanna can go ahead, tell them all I know now. Shout it from the rooftops, write it on the skyline. All we have is gone now. Můžu se zeptat, jste si 100% jistý, že zpíváte oba ve stejný kapele? To budou nejdražší 4 minuty na televizi Nova. Tahle písnička má dlouhou předehru. Me and the boss are about to fall of a vice. Stand the things of it to fall of vice. Vice of weak moves, miss and open the vice. Mine's gonna be the place of my little Oh, friend, thy is so shy, and like you hope and oh, high from my eyes. Adélka se rozhodla zaspívat píseň Adele. Drobné rozdíly mezi těmito zpěvačkami bychom ale našli. Adele má například daleko silnější londýnský přízvuk. It is an over, never may I'll find some light you. I'll wish nothing but you, base for you. Don't forget me, I'll pay. I'll be never you say. Sometimes you last in love, but sometimes you hold you stay. We'll be right back.